expert Pepa z autosalonu, a nebo taky fotr na tripu. Jinými slovy, Josef Vrtal je hostem podcastu Evolucionáři. Pepo, můžeš si vybrat, je to pade na pade, buď a nebo. Elektromobil nebo MHD? Pěšky. Ani jedno, ani druhé. Pivo nebo gin? Asi pivo. Život v pravém nebo v levém pruhu? Popravdě. Ty a já v pravém. Za volantem kafe nebo energeťák? Kafe. Automat nebo manuál? Automat jednoznačně. SUV nebo hatchback? SUV. Hory nebo moře? Oceán. Doma nebo na cestách? Na cestách. Okruh nebo okreska? Okreska. Evoluce nebo revoluce? Revoluce. Myslím, že v tom svém životě za tu dlouhou kariéru, ke který gratuluju, si dostal mnohokrát otázku, aspoň si to myslím, jsem o tom přesvědčený, co bylo tvoje první auto. Ale mě spíš by zajímalo, jak jsi si na něj vydělal tenkrát. Dabingem, protože já jsem vlastně začínal tím, že jsem daboval, hodně jsem daboval, vlastně kdybych chtěl, tak asi bych daboval doteď, ale upřímně bych skončil jako alkoholik a nebo bych měl vyrážku z těch studií, do kterých se chodí dabovat, ale vydělal jsem si na něj dabingem, byl to Fiat Ritmo 1.9D, který vůbec nic nežral, a když mi ho prodával můj kamarád, jehož jméno nebudu říkat, byly to krutý devadesátky, tak mi říká: Pepo, je to auto na krátký tratě. Čímž mi chtěl říct, že bych s ním neměl jezdit za hranice, protože původ toho auta mohl být všelijak. Hlavně tak to tenkrát ještě byly kamna, ne? To černě kouřilo. No, ani ne, čověče, to byl jako docela dobrý diesel, to ještě Fiat uměl dělat diesely. Ale já jsem původně ten začátek chtěl dát, že tě vlastně živilo divadlo a dabing, pak jsem si uvědomil, že věta, že tě živilo divadlo, je nesmyslná. Ne, já nejsem ten typ na divadlo. Divadlo nikoho neživí, že jo? To je záliba, ne? Tak já jsem dělal divadlo, studoval jsem ho, ale musím říct, že já jsem trémista, jakoby takový ty live věci před těma lidma. Obdivuju všechny herce, který to umí dát. To je velký umění najít ten kontakt jakoby s tím divákem v ten reálný čas, umět jako porušit tu stěnu, která tam mezi váma je. A to je velký umění a umí to opravdu jenom velký hráči. A já jsem radši skončil v rozhlase a v televizi, protože tamto setkání s tím divákem je sekundární, jestli mi rozumíš. Takže já si povídám s kamerou, což je ale taky velký problém, to znáš ty, jako povídej si ze sklem, který je před tebou. To jako taky není vůbec jednoduchý tam jako říkat něco do skla. Bav se tak, aby to bavilo i ty ostatní, ale tam máš tu korekci toho střihu. Tam máš tu korekci toho, že sám do sebe můžeš zasáhnout, což při tom live přenosu toho divadelního představení prostě nejde, a tam hraje roli hrozně moc věcí. Však to znáš, jdeš něco točit a nemáš dobrou náladu, stane se ti nějaký průser, přijde ti dopis z finančáku, nevím co, pohádáš se s partnerkou a ty jdeš do toho divadla a musíš odehrát to představení a tohle všechno zapomenout, jo? A kolikrát je to těžký i v té telce, jo? A to mluvíš do toho skla. Ale znovu tam se vyležeš s toho tím střihem. To je hezký. Ale je pravda, otevíráš dobrý téma. Si to vybavuju, že člověk má ten telefon jako kancelář úplně všude. Tam máš ten mail, který ti přijde, nebo ti někdo zavolá a něco se děje. Ty to prožiješ, jsi v nějaké emoci, takhle to položíš, řekneš si: dobrý, tak to se nepovedlo, nebo je to na hovno, to se taky může stát. Cvak a jdeme točit. A jde se točit, přesně tak. No. Ne, natáčení je, ono spousta lidí si myslí, že to je jednoduchá věc, ale opravdu, když tu telku chceš dělat, nechci říkat jako dobře, ale mně stačí poctivě, tak je to spousta času a spousta hodin práce právě potom v té postprodukci, protože já vždycky říkám, že telka není o tom, co natočíš. To je to stejné, jako kdybys vezl cihly na stavbu. Tak to je ten hrubý materiál, ty cihly. A teď v té střižně, buď z těch cihel postavíš jako hezkou vilu, anebo kurník a slepičárnu, protože ta postprodukce, muzika, rytmizace toho střihu dělá hrozně moc a je to hodně komplexní dílo, a ten televizák, který to dělá, tak musí mít za sebou dobrý tým střihačů, prostě zvukařů, protože to všechno je jako ten skladebný kámen do výsledku toho díla. Kolik cihel takhle vyhodíš, když je přivezeš na stavbu?
Hodně, hodně, protože člověk, víš co, člověk v televizi se do sebe nesmí zamilovat. Jo? To je, podle mě je to smrt všech moderátorů, že se potom na sebe dívá v ty televize a říká si, tyjo, já jsem tak dobrý, jo. A to je smrt. Ten okamžik prostě seš na té nejlepší cestě se zakopat, když to já vždycky se dívám na té televizi a říkám si, tyjo, co to je za idiota, bože, co jsi to tam zase namlel. Dejcháš za každým pátým slovem, vrtale, když jsi jak tuberák, jo, tak vystříhávám nádechy. Musíš se naučit se sebou pracovat vlastně jako s loutkou. Ten, kdo je v televizi na té obrazovce, nejseš ty, to je pracovní materiál, s kterým ty pracuješ a který se snažíš jakoby někam dostat. A v okamžiku, kdy se sám začneš milovat, tak seš narcis a víme, jak dopadl. Pomohlo ti někdy to, že jsi dělal divadlo, že seš ten scénářový šprt a umíš se naučit to, co tam říkáš, podle scénáře hodně dopředu? Čověče, v čem ti to pomůže mluva? Na fakultě divadelní v Brně hodně se vlastně vyučovala mluva, takže když mluvíš, tak máš na konci všech těch slov to t, d, máš ty správ, takže ti nechybí písmenka v mluvě, což je důležitý, si myslím, že ti je rozumět. To je taková první věc, že ti je rozumět v té televizi. To takový benefit moderátora. Takový benefit, že prostě ty lidi pochopí, co jsi chtěl říct. Jo? Až potom je to, jak to chceš říct. Potom je těžký, musíme rozeznat autosalon nebo fotra na tripu, vlastně co teď dělám, to jsou dva jiný formáty, protože fotr je rýzí improvizace a autosalon je zase třeba v mnoha případech 100% příprava, kdy já jedu fakt texty, které jsou napsané a snažím se je jakoby dodržet téměř 100%. Ale napsaný tebou, určitě, ale tam jedeš po větách, já nikdy, díky tomu, jak ten autosalon je dělaný, tak v podstatě to je hodně stříhaný, takže my opravdu natáčíme po větách a jednotlivých situacích, nejsou to daleko sáhlý minutový promluvy, protože to ani jakoby ten pořad nebo formát o tom není. A je to natáčení zautomatizované tak, že už tam nikdo nesedí, nebo je to ještě ta doba, kdy lidi seděli jako zvukaři se sluchátkama vzadu za sedačkou, aby nebyli vidět a jsou tam zkroucený? Ne. Jak se na tom teďka technicky? Hele, technicky je to tak, že autosalon vždycky byl takovej jakoby průkopník, takže tým autosalonu je kameraman, který je zároveň zvukař a potom je to ten, kdo ty auta testuje. Je to udělaný velmi efektivně, protože každý člověk potom na place jakoby zdržuje. Už minimálně tím, že potřebuje chodit na záchod třeba, nebo já říkám to jako s nadsázkou. A vlastně ve formátu fotr na tripu už nemáme ani kameramana, jo? Že vlastně tam to točím buď já jako selfiečko, nebo to točí moje paní Kolombová, kterou nikdo nikdy neviděl. A nikdy neuvidí. Možná uvidí, anebo to točí děti, protože ta televizní technika dneska šla natolik dopředu a je schopná vlastně v nějakým základním setupu techniky, který si člověk koupí, tak z toho vypadne relativně věc, kterou ta televize je schopná odvysílat. Jo? Takže to je jako super. A ty jsi byl původně jako tvůrce autosalonu, který to vymyslel, který to zprodukoval, dal tomu život a potom to později předal televizi? Ne, Míro, to bylo jinak. Já jsem vlastně... Autosalon je vlastně nejstarší formát televize Prima. A když je tady někdo fakt staršího data narození, tak si určitě pamatuje Petru Volákovou. To byla rosnička, která moderovala se Zbyňkem Merunkou, nebo sama, s Jagelkou. Jagelka Voláková, dělali autosalon. Jo, to je moc let zpátky. No a potom, a já jsem v tu dobu byl v Brně a říkal jsem si, člověče, co já tak budu dělat z té divadelní fakulty, když vlastně mě úplně nebaví to divadlo. A pak jsem řešil, že nemám auto. A jsem říkal, jo, tak já budu dělat pořád o autech, budu si ty auta půjčovat a nebudu si je muset kupovat. A začal jsem dělat auta pro rozhlas, pro Rádio Krokodýl. A Rádio Krokodýl patřilo tomu stejnému majiteli, kterýmu patřila tehdy regionální frekvence Primy. A tak jsme vlastně z toho rozhlasového formátu udělali rovnou i televizní a pak Prima hledala novýho vlastně producenta toho autosalonu, který moderovala Voláková a Jagelka a my jsme do toho tak nějak napluli a děláme to relativně jakoby dlouho, za tu dobu se změnilo 1000 ředitelů televize Prima, třikrát se ta televize přestěhovala a ten pořad tam jakoby pořád je. A ty jsi otevřel zajímavý téma, to je test auta na rádiu. Jsem ho totiž svýho času, a už je to strašně let zpátky, taky dělal pro KIS. A kdykoliv jsem to točil, tak jsem měl ve své hlavě takovou zajímavou myšlenku, že to je jakoby zbytečný. Jako když těm lidem vyprávíš o tom, jak chutná víno. A zároveň si jim ani nedal čuchnout, ani se nemohli napít. Měl jsi to někdy?
Hele, já myslím, že rozhlas má jednu velkou výhodu, že opravdu, když ten člověk poslouchá, tak jak je tam jenom ten sluch, tak se dostane úplně do jiného setupu vnímání. Já to rádio mám moc rád, protože dokáže toho člověka naladit na úplně jinou vlnu. A teď nemyslím úplně takový ty komerční stanice, kde se blábolí prostě 5:00 přes 9:00. To jsem byl já právě. Já jsem poslouchal tvoje testy náhodou, jo. Takže myslím si, že ty věci, když se dělají jako hezky, tak to rádio je pořád hodně dobrá věc. Samozřejmě dneska budou trpět podcastama, budou trpět prostě Spotify, budou trpět tím, že je otázka, kde ten rozhlas skončí, ale to stejný bude řešit televize, kde ta televize skončí. A to je teď možná i téma pro Autosalon, protože ta doba vývoje aut se neskutečně posunula možná úplně jinam. I ta televizní tvorba se dostala možná do jiného směru. Jak se pro tebe teď mění ta televizní práce jako tvůrce pořadu v autech? Hele, ta práce se až tak moc nemění, mění se to, jaký ta telka má dopad. Jo? To znamená, že teď se řeší odložený sledovanosti, řeší se onlineový sledovanosti, řada televizí pouští dneska věci dřív do onlineu, než to pustí vlastně do broadcastu standardního. Ty telky teďkom se musí podle mě najít v tom, aby nechtěli být... Ono to bude mít nějaký vývoj. Jo? Všichni známe nějakou teďkom historii, kdy všechny velký internetový servery chtěly být televize a všechny televize zároveň chtěly být velký internetový servery. Pak pochopili, že ten neumí tamto a ten zase to druhý. A teď mám pocit, že všechny televize by byly rády Netflixem nebo nějakou prostě streamovací službou, ale ono to tak není. Jo? Myslím si, že ta telka někde si ten svůj vlastní prostor jakoby probojuje a pořád tady mezi náma bude muset počítat s tím, že ta odložená sledovanost nebo to, že si to pinknu, kdy já chci, tam bude hrát čím dál tím větší roli, ale je to teďkom taková doba jako laboratoře, si myslím. A není to o tom, že ta starší generace pořád zůstává, samozřejmě jsou tak zvyklí celý život a nebudou odcházet, už dojedou ten televizní formát obecně, ale ta mladá určitě a ta střední asi se spíš právě kloní k těm Netflixům a Vojům a iPrimě a podobným formátům? Těžko říct. Hele, ono je to taky o tom, že bezbřehá svoboda lidem nesvědčí v něčem. Jo? Že přece jenom je kolikrát, když člověk přijde na ten Netflix, tak jak papoušek, který uletěl z klece a neví, jestli poletí doprava nebo doleva, jestli si pustí sci-fi film nebo historickou ságu. A když to ta televize prostě ti ve 20:15 nabídne jednu věc a ty ji prostě skonzumuješ. Takže myslím si, že to je i o nějakých rituálech a životních jakoby biorytmech těch lidí, který prostě přijdou zbouchaný z té práce, dají ty děti spát a o 8:30 mají volno, tak si řeknou, mámo, pustíme si prostě tu telku a nechají to do sebe jakoby nabušit, jo? Že i to může hrát jakoby velkou roli pro ty lidi. Ale přemýšlím o tom a já to ani nechci kritizovat vůbec, ne? Jenom to otevírám jako téma, protože to hraje hroznou roli. Určitě. Aby ty lidi v těch 20:15 měli ten životní prostor u toho sedět a jako rozplácnout se tam, jak ty říkáš. No, je to a říct si, nechám to do sebe prát. A to je právě to, že si představuju, dostaneš možnost, hele, je tady novej Rolls, Pepo, ty jsi expert, odjeď si to. Jestli tam máš i to přemýšlení, jestli ta cílovka, která tam večer v těch 20:15 bude sedět, jestli to pro ní vůbec je zkousnutelný. Ten auták, jakoby, jo? Jo, za dob, kdy tady si lidi utahují radiátory a říkají si, to nám tady ještě Pepa servíruje auto za 10-15 milionů, to super zbláznil, ne? To jo, ale Rolls je ještě v pořádku, jo. Ten je naprosto v pořádku i za ty peníze. Jako co není v pořádku, je elektromobilita samozřejmě, jo. To je, řekněme si, že mě úplně šokuje ta paličatost těch politiků, ekologů, která je prostě srovnatelná s Putinovou paličatostí vést válku na Ukrajině, tak oni furt jsou stejně paličatý a budou prosazovat ty svoje alternativní zdroje energie a solární elektrárny a elektromobilitu a je to prostě nesmysl, jo. Já jsem se bál, že to téma nevytáhneš. Ne, já ho vytáhnu určitě, protože je to prostě deformace jednoho velkého průmyslového odvětví, je to politická deformace a já úplně žasnu nad tím, že zase jsem dneska jel a v rádiu jsem slyšel, jak teda zase ti Němci si odhlasovali, že budou ještě víc ekologičtí v době, kdy tady uniká metan z Nord Streamu, kdy prostě hoří celá Ukrajina, tak my tady zachraňujeme planetu. Je to prostě nesmysl, jo. A já jsem proto dlouho hledal nějaký příměr. A ne proto, že bych semka jel, ale když si to vezmeš, jo, když si vezmeš auto, tak co nikdy nechceme s autem? Chceme bourat.
Jo? Nicméně každý auto je připravený na to, že bude bourat. To znamená, jsou tam airbagy, bezpečnostní systémy, jsou tam přednárazové systémy, nevím co a nevím jak a nevím. A teď to tak je. A většina lidí, kteří jsou jako mají štěstí, tak odjezdí s tím autem bez nehody. Ale převeďme si to prostě na energetickou strukturu Evropy, tak my děláme všechno proto, že ta energetická struktura je bez airbagů, bez jakýkoliv ochrany a bez toho, že počítá s nějakou krizovou situací, jo? Jako je změna klimatu, že třeba nebude svítit sluníčko, nebo že bude foukat hodně velký vítr, takže nám to ty větrníky neroztočí, nebo že někdo nám zasáhne ty naše solární pole nějakou raketou. Prostě my nemáme v energetice to, co mají ty auta, že jsou připravený na ten náraz. Takže já bych chtěl, aby ta energetika byla na ten náraz připravená, měla ty airbagy a určitě, když bude foukat moc velký vítr a nebude svítit sluníčko, tak nám jsou všechny ty větrníky a solární elektrárny úplně k prdu a jediný, co bude fungovat, prostě bude uhlí a bude to jaderná energetika. A já když si to vezmu jako téma a no. podívám se na tvoji osobu experta Pepi, který má velký dosah, který ho lidi vnímají, ví, že je to tvůj obor, dokážeš ty sám nějakým svým přesvědčením a čímkoliv to změnit? Nebo aspoň ty lidi posunout tomu, tohle to sledujte, tak jak to říkáš tady vlastně, vytahuješ to téma proto, aby se o tom mluvilo. Takhle, nezměníš to, protože ty automobilky jsou rozhodnutý, ty automobilky, hlavně německý, prostě srazily patu a řekli ano, tak budeme dělat elektromobily. Stejně jako se kdysi rozhodli, že bude všechno z ruského plynu a podle mě je to stejně špatný rozhodnutí jako ruský plyn. Jo? A budeme čekat jenom... A pozor, dneska už provoz elektromobilů je prostě nesmysl ekonomický. Jo? Jako narvát tam kilowattu za 18 korun, to můžu jezdit s 8 válcem a budu plus minus na stejných penězích. Takže mě spíš zaráží to, jak tu elektromobilitu furt tlačíme v dobách, kdy ceny těch energií vyletěly úplně do nesmyslu a upřímně, ano, zdražila se nám benzín a zdražila se nám nafta, ale zdražila se nám ani ne dvojnásobně, zdražila se o 1/3 dneska, když se na to podíváme a okolik nám vyletěly plyny a elektrika a to už se nikdy nevrátí. Nebo vrátí se to, ale už to nebude to, co to bylo před 3 lety. A zajímavý je, že o tom se vůbec nemluví. To nevím, jestli se mluví nebo nemluví. Ke mně to nikdy nedošlo, že by někdo vytáhl takovýhle téma, že by se o tom začalo mluvit v souvislosti s tou elektromobilitou. To se zatím pro mě osobně, a to ten obor miluju a věnuju se mu, nikdy se to nestalo. Takhle, elektromobil ve svý, a já to říkám všude, není blbej, jo? To není jako... Bez pochyby. Ale nemůžeme ho tlačit násilím, to je to stejný, jako kdybych já teď tady přišel a donesl 5 kilo špenátu a řekl, Míro, ty to tady sníš a dokud to nesníš, tak prostě jako vymalováno, nebudem spolu kamarádit. Takže v tom je ta elektromobilita hrozná, že naprosto změnila rozhodovací procesy v těch automobilkách a ty procesy dneska nejsou konkurenceschopný, protože jsou politický, protože prostě budeme dělat elektriku a kdo neprosazuje elektriku, tak ten je špatnej a vyhodíme motoráře, protože proč bychom tady drželi někoho, kdo bude vymýšlet písty, nevím co, a bloky motorů, když to ve finále nebudeme potřebovat, ale já si myslím, že to budeme sakra potřebovat. Já tvůj názor na elektromobilitu samozřejmě znám, vnímám ty věci kolem a rovnou se shodneme. To o tom není vůbec pochyb. Já si myslím, že je super, že tady ta elektromobilita je, ale ne paušálně jako a tak, jak nám jí servírujou. To je za mě ten problém, že jo? No určitě. Jo, určitě. Jako já si říkám přesně, města, městská policie, Krkonoše, Šumava, tam mají to jezdí, tam mají to sviští, že jo, tichoučko, všechno. Jo, tam je to všechno v pořádku, ale ta politika, tak jak to nazýváš ty, je jako můj totožný názor v tom, že problém je, že teď všichni musíte. Takhle, já upřímně, já mám naježděno s elektromobilem jako opravdu hodně a hodně jsem jich vystřídal. Já v podstatě po Praze jezdím jenom elektromobilem. A teď ne proto, že bych kázal vodu a pil víno, ale protože prostě těm elektrickým autům se snažím jakoby přijít na kloub. A úplně přesně z toho praktického života vidíš ty plusy a ty mínusy. A základní mínus dneska je cena té elektrické energie, která vylezla do takových výšin, že opravdu to přestává mít jakýkoliv smysl. Potažmo cena toho auta, to taky, což je druhá ekonomická věc, která tam vůbec nedává smysl. To taky. Ale zase, hele, upřímně, tak jsem přijel autem, nebudu mu dělat reklamu, vůbec neřeknu ani jeho značku, ale to je auto, který je ještě ze země, která je v pořádku, a to je Japonsko. A ten auták kombinuje motor s elektrikou, není to zásuvkový auto, je to normálně klasický hybrid, ale
tak hezky udělaný, kdy opravdu ta elektřina vlastně je ten tím systémem, který sbírá tu odpadní energii, kterou to auto samozřejmě má, na což přišla Toyota před 30 lety nebo ještě díl, a umí ji prostě akumulovat a pak ve správný okamžik tomu autu dát. A funguje to fantasticky, jakoby, jo. Takže určitě, když se na to díváme rozumně, tak to má někde nějaký svůj život do budoucna, ale ne tím, že někdo přijde, vyvěsí prapor elektromobility a kdo za tím praporem nekráčí, tak je špatný, vyhodíme ho z práce a nazdar, jo? Což bohužel podle mě se v těch automobilkách děje. Ty jsi jasný petrolhead, je to pro tebe frustrace? Hele, nejsem petrolhead, ale jsem praktický uživatel auta, Míro. A tím, že cestujeme a ty destinace, které jsme nacestovali, jako byly Kazachstány, jako byly Ukrajiny ještě před válkou, jako byly Azerbajdžány, ještě než teď hádej s Arménií, jako bylo Turecko, jako byl Irák, tak zeptej se mě, kolik tam jsem viděl elektromobilů. Nic, jo, nějakýho tam flyboje někde v Alma-Atě s Teslou, který to měl na to, aby lovil holky, ale ne proto, aby dojel z Alma-Aty do Astany, protože to by nedojel. A teď jsme byli v severní Africe a tam je to stejný, je to nula a to auto tam opravdu slouží pro to, aby tě někam dovezlo, nemělo žádnou poruchu a fungovalo za všech okolností. No a teď mi řekni, kolik z těch nových aut, které se dostávají do testu autosalonu, je reálně ještě benzínových? No, jejich čím dál tím méně, si řekněme. Jo? Samozřejmě ty automobilky plní nějaký jakoby politický zadání a emisní zadání, to znamená, ty auta se elektrifikujou buď hodně nebo málo, buď to bzučí hodně nebo málo, buď to má dlouhý kabel a silný kabel, nebo tenký kabel a krátký kabel. Pravda je taková, že spousta těch aut je dělaná jenom proto, že se naplní nějaká tabulka, tak aby té automobilce nakonec z toho vypadly nějaký čísla, což jsou v podstatě všechny plug-in hybridy. Jo, to je, tak to je. A když se vrátíme k té televizní tvorbě, tak jedna věc je přesvědčení toho jedince, který to testuje, druhá věc je možná cílovka těch diváků, který sedí u televize. Přemýšlel jsi někdy o tom, že to, co děláš, samozřejmě má nějaký dopad na diváka jako takovýho, ale že to, co děláš, budeš muset přizpůsobit tomu televiznímu formátu? Že ten online je trochu jiný, ten je, nebo může být, víc drzej. Určitě spousta těch mladých youtuberů mají pocit, že když to nastartujou, dvakrát to prošlápnou, zatočí se kolem do kolečka, spálí tam ty gumy, takže jsou vlastně strašně cool, ne? No jasně. A už mají ten test, je to taková jako zvláštní parta lidí. Ano. Ale ono to bohužel funguje, já říkám bohužel, protože do jistý míry mi to přijde jako zklamání automobilistický. Ale jestli u té televize víš, že to musíš dělat trochu jinak, než by si třeba mohl v tom onlineu? Asi je to složitá otázka, jsem si toho vědom, ale přesto... Hele, já bych to asi udělal stejně, protože ten názor na to auto by byl stejný. Asi v televizi budu volit méně expresivní slova. Nejsem si jistý. Já jsem ty testy viděl, nejsem si jistý. Jo, tak oni to vypípnou. A spíš já už prosím dneska kluky, který nabírají ty testovací auta, ať mi některý auta vůbec nedávají, jo? Protože by to mohlo způsobit nevoli ve vztahu s tou danou automobilkou. Ať to radši otestuje někdo jiný, kdo nebude mít tak vyhraněný názor. Teďka jdete do televize s novým formátem. To je taková horká novinka a ta mě zajímá velmi. Je to, řekni mi k tomu víc, to je ta blondýna. Prosím tě, ty jsi mě teď, jak to víš, prosím tě, tyhle ty věci. ty máš nějaký zpravodaj na televizi. Mám. Ano, dobrý. Je pravda, že v rámci vlastně té divize autosalonu, tak teďkom vznikl tam formát, on už vznikl asi před půl rokem nebo před tři čtvrtě rokem, jmenuje se to Blondýna kutil zabiják, za chvilku se to bude vysílat. A je to vlastně soutěž, taková velmi nekorektní soutěž, kdy se přihlásí parta lidí a snaží se porazit blondýnu, kterou nikdo nikdy neviděl, protože je to takový styk, jak v Top Gearu, a umí dobře řídit auto. A ty chlapy mají možnost tu blondýnu vyzvat na souboj a když ji porazí, tak dostanou hnedka cash 50 tisíc korun. Takže je to moc hezký. Zatím musím říct, že se to nikomu nepodařilo a že ta disproporce mezi
časem blondýny a i těma nejnamachrovanějšíma frajerama byla naprosto jako dramatická. Ale to znamená velká potupa teda i pro ty chlapy, který tu blondku prostě nepředjeli, jo? Tak oni potom, my jsme to udělali tak, že ona je potom sveze, takže vidí ty svoje chyby, které dělají. Tak upřímně, já to vždycky říkám, že všichni chlapi mají pocit, že jsou úžasní milenci a mohli by jezdit rovnou Formuli 1, ale ani jedno, ani druhý není pravda většinou, takže... A ta budka toho záchoda, to je teda budka Vox Populi? Ano, tam v rámci té soutěže se nesmí mluvit, tam se složí přísaha a ti soutěžící nesmí během těch soutěží, kromě výkřiků bolesti, se nějak projevit a jediný, kde se můžou vypovídat, je budka záchodu a tam přijdou s těma emocema a je to určitě zajímavý. Už jsme tam měli i ženský, prosím tě, měli jsme i ženský v té soutěži a počítáme s tím, že to třeba do budoucna může být pro nějaký party opravdu, který se budou chtít ukázat a že ta soutěž bude fungovat hezky. Kde vzniknul ten nápad? Prosím tě, ten nápad tak nějak vzniknul. Telka chtěla něco fakt bláznivýho a něco, co by třeba oslovilo jako mladší generaci. Tak jsem večer šel, koupil jsem si svoji oblíbenou lahev vína a druhý den jsem donesl prvně koncept v formátu blondýna a zabiják. Jenom tak přemýšlím, kde se ti tam vloudila ta tojka. Pravděpodobně to bylo na konci té láhve, úplně ve spod. Je to možný, že právě jsem si říkal, že na tom záchodě. Jo. No, to je hezký. Mimochodem, hele, to je taky hezký, že vlastně, já jsem taky někde říkal, ale záchod a auto je poslední intimní místo pro člověka, kde ho nikdo neotravuje. Víš, jako tam ti nikdo nevleze násilím, seš tam sám, můžeš zpívat. Jo, takže auto a záchod mají vlastně hodně společného. Měl jsi někdy v hlavě formát českýho Top Gearu? Ne. A teď ti myslím v kvalitě, o který se můžeme bavit, toho světového Top Gearu. Ne, neměl, protože to se nedá udělat, jo. Už jenom kopíruješ de facto. Kopíroval bys něco, co někdo vymyslel a dělal to dobře a byl bys druhej, ale spíš 10. nebo 12. Je to o velkých penězích a je to taky o jakoby chytrosti těch lidí, kteří to dělají. Ono to není jenom o tom, že tady někdo přijde a řekne, budeme dělat Top Gear, ale je to o tom, že ty chlapi měli velký přehled, byli chytrý, byli to výborný televize. Řada z nich tu televizi dělala ještě před Top Gearem a byly to opravdu, i před tím Top Gearem to byly jako televizní profíci. A to, že to skončilo tak, jak to skončilo, je určitě velký fenomén. Oni byli schopni se na ty auta podívat jinak, ale jako nevstoupíš dvakrát do stejné řeky. A i kdybys měl ty stejné prachy, tak už budeš jenom trapná kopie. A to se možná trošku stalo pro někoho v tom novém formátu, který se potom rozdělil a dostal se do televizí. Přestože vlastně ta ekonomika tam byla, evidentně ty možnosti taky, tak... Je to o těch lidech, víš, no, je to, to tak je, jo, to s tím se nedá. Takže nemá smysl vymýšlet Top Gear, ale spíš jako jsem chápal ty kluky, protože jak to dělám ty auta dlouho, tak ten vývoj vlastně je stejný. Jo. Auto je jak řízek, jo, kuřecí, vepřovej, hovězí, jednou obalený tak, takže ty auta jsou de facto stejný. A ty, jako když už testuješ to svoje 945. auto, to, tak vlastně ti to tak trochu leze krkem a jsi přeřízkovaný. Takže úplně chápu, proč ti kluci z toho Top Gearu začali ty auta brát do těch zvláštních destinací, začali s nima cestovat, začali s nima dělat v uvozovkách jakoby hovadiny, protože prostě už je ten řízek přestal bavit. A my vlastně jsme se úplně, a ne kopírováním, ale vlastně úplně se dostaneš do té stejné pozice, že taky jsme si říkali, tak pojďme radši někam s tím autem do Afriky, nebo pojďme, ale ne proto, že bychom kopírovali, ale protože to je naprosto logická cesta toho, když se přejíš v té jednoho jídla, že bys to chtěl trošku změnit. Takže Fotr na tripu bylo takový nový menu, kde bylo z čeho brát s tím pádem? A to stopro, protože vlastně Fotr ze začátku byl součástí autosalonu, kdy to byly takový ty specifický reportáže, ale my jsme najednou naráželi na to, že takový ty tradiční diváci autosalon říkali, co nám tam ten Pepa leze, tady, ať nám běž do prčic, prosím tě, my tam chceme test, nevím, Hyundai, jo, nebo něco. A nechceme žádný cestování. A naopak byli lidi, kteří říkali, to je super, že tam je třeba nějaký lifestyle prvek. A tak jsme se domluvili s Telkou, že to zkusíme jakoby vyseparovat. A udělali jsme tu první zkušební sérii, která relativně jakoby dopadla dobře. A teď máme před sebou sérii 5 a plánujeme sérii 6.
Když je člověk originál, ať v jakýmkoliv smyslu, tak to zbuzuje emoce, vždycky, kladný i záporný. Bojoval jsi někdy ty s takovýma těma hejtama, internet, komenty, diskuze? Hele, takhle, já určitě není na světě člověk ten, aby se zalíbil lidem všem, to je první věc. Druhá je ta, že je to o krevních skupinách a o tom, že vrána k vráně. A musím říct, že jako hejty v rámci autosalonu jsou určitě větší než třeba v rámci fotra na tripu, kde tam opravdu si to v té telce najdou jenom ty lidi, který jakoby to cestování zajímá a je to velmi specifická skupina. Na mě třeba teď hodně překvapily dvě věci, že na to se dívají rodiny s dětma. Ono to tak vůbec nebylo zamýšlené, ale dívají se na to prostě i děti. A to třeba i vlastně ve věku těch mých holek. A já si říkám, tyjo, co tam... A pak si vlastně říkám, tam jsou ty moje holky a ono je to třeba baví kvůli těm holkám, tak já už teď tam vůbec nemluvím nějak jako dynamicky. Prostě už ten pořad dělám, takže vidím tam tu rodinu. Jako už jsi tam ten fotr teda. Už jsem tam ten fotr. Jsi dozrál. Tak a druhá věc je, že teďkom poslední průzkum ukázal, že třeba na ten pořad se dívá extrémně jakoby vysoký procento vysokoškoláků. Jo? Že máme hodně specifickou sociální skupinu, která se na ten pořad dívá. A to mě zase baví, protože mě nikdy nebavilo dělat hloupou televizi. Jo? Takovou tu jednoduchou, která prostě chce mít ty ovce u té televize a mít tam ty strašné čísla těch 100 tisíců sledovanosti. Já jsem vždycky říkal, že mě baví dělat jakoby ten zásah na tu desítku. Víš, co myslím? Jo? Že, přesně to vím. Jo, že prostě máš ten terč a já nechci ho rozmydlit, a aby tam z toho terče nic nezbylo s brokovnicí. Já prostě chci trefit tu devítku, desítku a když trefím šestku, tak to taky není blbý, ale chci mít jakoby pořád jako dobře zacílený. A to mě těší. A to jsi to asi vystihl úplně přesně. Nazval jsi to hloupou zábavou, do jisté míry to tak je. Některé ty formáty jsou poměrně hloupí, ale proto fungují. A to je vlastně ten rozdíl toho onlineu, který si vyhledají jenom ty opravdu zacílený a ty televize, která jako někdy k tomu musí sklouzávat. Určitě, jo, ale to ještě míro, to je ještě jinak. Já si myslím, že opravdu třeba pak takový ty dobrý virály, dobrý věci, tak jsou vlastně chytrý, jo? Že nejsou mnohdy náhodný, je zatím tak, opravdu velký tak. Přemýšlení. Aha. A já vždycky, a se budu opakovat, ale bavili jsme se tady o mým oblíbeným spisovateli, to je Johann Wolfgang Goethe. A pak, že na ně nedojde. A došlo na něj. Jo. Ale prosím tě, já to říkám, protože vlastně on mě, když jsem byl student, tak on mě hodně ovlivnil a ovlivnil mě knihou, která se jmenuje Zpříznění volbou. Což je vlastně na první dobrou červená knihovna. Jo? Je zamilovaný pár a pak se objeví další dva a oni se tak navzájem promíchají a vystřídají a je to tragédie, spousta lidí tam zemře. No jo, jenomže ten román má před... A teď to ta čte, bude to číst moje máma a je to červená knihovna, jo? A ona si u toho zapláče, řekne, to byl Pepo, takovej silnej příběh, to bylo krásný, to by měli nafilmovat. Nafilmovali, jo? Ale tam je předmluva, která říká, svět je chemická reakce a máme v přírodě chemický prvek AB a ten je stabilní, ale nesmí potkat chemický prvek CD, protože v ten okamžik zjistí C, že je mnohem lepší z D a A mnohem lepší. A teď vlastně celá ta kniha je chemická reakce. Ta červená knihovna je pro spoustu lidí červená knihovna, ale pro ty, co si přečetli tu předmluvu, tak to čtou jako chemickou reakci. A ten Goethe naprosto famózně, tam prostě fungují lidi jako katalyzátory, jsou tam odpadní prvky té chemické reakce, což je třeba dítě, protože A a B se spolu miluje, ale už přitom myslí na C a D a teď se narodí dítě, který není nikomu podobný. A to dítě nejsem schopný se vrátit k autům teďka. No jasně, jo. A to mě baví, že vlastně dělat dobrou komerci, ale opravdu sakra dobrou, je vlastně hrozně těžká věc. A kdyby všichni dělali jako GT s příznění volbou, tyjo, tak máme tak chytrý televize a tak chytrý rádia. Takže to je můj sen, to takhle jednou dělat. A máš tu šanci? Hele jo, já musím říct, že Prima jako taková je telka, která dává těm tvůrčím skupinám velkou svobodu. Ono to souvisí se spoustou věcí. Jedna je to, že Prima má vlastně stabilní board. Ty lidi, kteří tu telku vedou, tak v té telce jsou dlouho. Tam nejsou žádný
prostě tahanice, že dva roky tomu šéfuje tamten a pak zase tamten a nový koště dobře mete. A co si taky myslím, je důležitý, že ty lidi na tom boardu naprimně spolu umí komunikovat. A umí komunikovat do té míry, že si umí říkat špatné věci, aniž by se urazili. Hmm. A umí a nastavili si i dobrý proces jakoby rozhodování. A to je dobře. A tím pádem ta prima je jakoby stabilní a předvídatelná, jestli mi rozumíš. Samozřejmě taky tam řešíme spoustu průšvíhů a právní oddělení a tohle nesmí do televize a co jste to udělali a Pepo, ty nás štveš, ale je to všechno na bázi jakoby práce a myslím si, že tý primě se tady tato stabilita začíná jakoby čím dál tím víc úročit. Tak možná jako za mě je to taky televize, která jako jedna z mála dává prostor těm tvůrcům, ať jsou mladí nebo starší, to je celkem jedno, ale dává jim ten prostor. Má cool, jakoby, jo, určitě. Jo. Je to tak, protože jinak si myslím, že tady u nás pořád běhá hodně lidí, kteří jsou opravdu šikovní a umí udělat lecos, ale pomyslně ta frustrace toho dosáhnout až do té televize je fakt hodně daleko. Tak. Je vás málo, kdo jste tam? No, to ne. Je to taky o tom, že musíš v rámci té telky umět komunikovat. Mm. A to je potřeba najít tu komunikaci takovou, aby člověk nebyl až moc drzej, ale taky, aby na sobě nenechal štípat dříví. Jo? To znamená, úplně si dovedu představit nějakého jako fakt dobrýho youtubera, který když poprvé přijde do české televize a tam na něj přijdou ti dramaturgové a všechny ty producentské skupiny, tak si řekne, tyjo, tak jako co to, tak to jako mám to vůbec smysl dělat, kde je tam moje youtuberská jakoby svoboda. Takže určitě pro spoustu těch lidí z internetu může přechodem do televize přijít velký zklamání nebo rozčarování a najednou zjistí, že jsou v korporátu a že tam jsou tabulky a producentský listy a všechno se to musí někde odmávnout a každá kačka se musí obhájit. To jako na tom, když jsi ten tvůrce na tom YouTube, tak tě to nezajímá. Jo? A minimálně ještě tam hrozí jedna věc, že jestli vydáš to na tom YouTube ve středu nebo v pátek, a jestli máš týden zpoždění, je úplně jedno, jo? Ale tady je to ve středu a další středu a další středu. A řadu těch projektů může zabít ta pravidelnost, jestli mi rozumíš. Jo, absolutně. No. Tvůj kilometrový nájezd za měsíc? Nevím, člověče, já to nepočítám. Teď jsme najeli 15 v severní Africe, jo, 15 tisíc za dva měsíce, ale jako fakt offroadových, takže to byl masakr. No. A dopingová droga cestou je teda kafe, jsem z toho pochopil, z toho, co já piju odpomínal. Rád kafe, no. A můj nejlepší lék, takový, když jsi unavený, tak je hodně pít, hodně vody, protože potom se ti chce na záchod a když na ten záchod nejdeš, tak neusneš, protože se ti chce na záchod a nikdo nedokáže usnout, když se mu chce na záchod. Takže já, když jedu po tom dlouhou štreku, tak já hodně piju a teď se kroutím za tím volantem. Máš teda nohy křížem, mám pořád nohy křížem a neusneš. Jo? A pak musíš mít ale dobře vytipovaný ty benzinové pumpy nebo ty lesíky a musíš včas doběhnout. Vždycky se na to ptám, ty jsi tady naznačil auta, jsou jako řízky, kuřecí, vepřový a tak dále. Je to takový ten první směr k tomu lehce uvnitř vyhořet, nabažit se to nazvu, jo? Možná ne vyhořet, ale nabažit se. Tam přichází nějaké jako klopítnutí a přemýšlení o tom, jestli to, co děláš, ještě máš dělat a tak. Co je pro tebe takový ten dobíječ, baterek a ve tvém případě spíš jako dotankování paliva? Ne, to jsou ty cesty. Jo, ježiš, oni jsou energeticky jako velmi nároční, musím říct. Obdivuju jako paní Kolombovou i děti, že to dávají, protože to je řezničina. Opravdu ta cesta je řezničina, protože my musíme natočit, my musíme během cesty komunikovat. A ono to vypadá jako, že máme super vejlet, ale jako tam to je časová honička, je to práce, bublají tam emoce, ty jsi 100 dnů se svou rodinou v autě, v karavanu, v kempu, v malém hotelovém pokojíčku, jako některý lidi se rozvádí po 14 dnech dovolený, rozumíš, jako v Chorvatsku. A takže... Kolikrát tohle téma padlo u vás už za tu dobu? No, hele, v Iráku jsme se málem rozváděli, to bylo jako napínavý, a teď tady na této cestě taky jako měli jsme jako třecí plochy byly samozřejmě. Ale to mě nabíjí, ale tam hlavně to auto, kterým jedeš, tak to je auto, který musí mít nějakou jako pravdu. To znamená, to auto tu cestu musí vydržet a ty se na něj musíš vždycky 100% spolehnout, takže tam potom to auto
jako oceníš, protože tam bez toho auta seš nic, stojíš a žádný dokument nebude. Takže ten nový další formát Fotra na tripu bude odkud? Jižní Afrika. Pojedeme jihoafrickou, Namíbii a Botswanu. Auto si nabíráme tam, to je výjimka, nabíráme si přímo v Jižní Africe, protože to auto se tam vyrábí, bude se vyrábět i pro Evropu nebo nějaký klony a už jsme domluvení a v prosinci tam frčíme a jedeme. No. No, popřeju hodně šťastných kilometrů a málo důvodů k rozvodu. Jo, to ti děkuji. Ano, vyřídím paní Kolombové. Expert Pepa byl hostem podcastu Evolucionáři.